Přemýšlel jsi někdy, co se stane, když se síla spojí s precizností? Připrav se na hluboký ponor do světa dechberoucích strojů, které mění pravidla hry ve stavebnictví i mimo něj, Sandvik DD422 i Jumbo Drill Rig. Seznamte se se strojem Sandvik DD422i, bestii stvořenou pro hloubky země. Tento dvouramenný jumbo vrtací stroj je navržen speciálně pro podzemní těžbu a ražbu tunelů, kde je málo místa a záleží na naprosté přesnosti. Zatímco obrovské stroje jako Bellas 75710 nebo Liebherr T284 ovládají povrchové doly, DD422 i vládne v těsných prostorách podzemí. Jeho pokročilý automatizační systém zajišťuje naprostou přesnost při vrtání vývrtů pro odstřely a pokryje působivou plochu až 104 čtverečních metrů v rámci jednoho nastavení. Tento stroj není určený pro přepravu nebo kopání. Jeho doménou je chirurgická přesnost a efektivita při vrtání do horniny. Díky inteligentním řídicím systémům a robustní konstrukci nastavuje DD422 i nový standard v technologii podzemní těžby. Není to jen vrták, je to přelomová technologie v oblasti podzemního inženýrství. Rypadlo Liugong 925E. Seznamte se s rypadlem Liugong 925E, skutečným titánem stavebního světa. Díky podvozku ve tvaru X, navrženému pro odolnost vůči torznímu namáhání, tento stroj exceluje i v těch nejdrsnějších těžebních lokalitách. Inteligentní hydraulický systém nabízí precizní ovládání jako chirurg s kladivem, ideální pro těžkou práci. Toto rypadlo už dobývá doly na železnou rudu a měď napříč Asií a zároveň se upravuje pro podvodní bagrování s utěsněnými, tlakovzdornými komponenty. Zátěžové testy odhalily, že jeho podvozek vydržel 12 000 hodin nepřetržité práce v mongolských dolech, což by při položení pásů odpovídalo 5 obletům země. LCD, monitorovací systém rypadla, inspirovaný diagnostikou vysokorychlostních vlaků, zajišťuje optimální výkon a hladký chod stroje bez ohledu na náročnost úkolu. Bellas 75710. Držte se pevně. Přijíždí Bellas 75710 a přepisuje pravidla pro sklápěče. Tahle naprostá bestie převáží neuvěřitelných 450 metrických tun, zhruba tolik, kolik váží 300 aut, napříč těmi nejdrsnějšími krajinami. Jeho čtyřkolové hydraulické řízení mu umožňuje obratnost s poloměrem otáčení pouhých 31 metrů, což mu i přes jeho velikost dává překvapivou přesnost. Nasazený v povrchových dolech po celém Rusku a Kazachstánu, Bellas 75710 pracuje nepřetržitě 24x7 i v extrémních podmínkách. A to nejlepší? Výzkumníci ho zvažují pro lunární těžbu díky jeho vynikajícím schopnostem rozložení hmotnosti. Každá z jeho 8 obrovských pneumatik stojí $40 000, což z nich dělá dražší investici než většinu domů. V roce 2013 překonal tovární očekávání, když uvezl 504 metrických tun, čímž dokázal svou ohromující sílu. S diesel elektrickým hybridním motorem generuje dostatek energie na zásobení celého sousedství. Tenhle náklaďák není jen obří, je to zázrak inženýrství. Kompaktor PackMat System. Pokud jde o drcení odpadu, kompaktor PackMat System nezná slitování. S rámem o hmotnosti 2300 kg a hydraulickým ramenem o váze 500 kg tento stroj zhutní odpad až o 90% během jednoho průjezdu, proměňujíc hory odpadu na kompaktní kostky. Vyvýšená kabina nabízí panoramatický výhled, což operátorům umožňuje dokonalou kontrolu při práci v rušných recyklačních centrech nebo zónách po katastrofách. Nasazený na skládkách po celé Evropě, PackMat zpracovává až 300 metrických tun odpadu denně a jeho výkon nemá konkurenci, dokáže slisovat náklad popelářského vozu do kostky menší, než je kompaktní auto. S hydraulickým tlakem 8000 psi dokáže rozdrtit ledničku do bloku o velikosti mikrovlnky. Tohle není jen nakládání s odpadem, tohle je kompaktorový titán, který na stisknutí tlačítka mění chaos v řád. Rýhovačka Tesmet s korečkovým kolem. Když potřebujete kopat rychle a efektivně, rýhovačka Tesmet s korečkovým kolem je tou správnou volbou. Tento neuvěřitelný stroj využívá rotující kolo s odolnými korečky, které v jednom plynulém pohybu nabírají a vyhazují zeminu, přičemž vytváří 3 metry hluboké rýhy v rekordním čase.
Jeho modulární konstrukce mu umožňuje zvládat jakýkoliv terén, od měkké půdy až po tvrdý jíl, což z něj dělá nepostradatelného pomocníka při pokládání potrubí a kabelů po celém světě. Stroj Tesmec je dokonce zkoumán pro planetární těžbu s potenciálním využitím při prorážení marťanského regolitu. Za jedinou směnu dokáže přesunout tolik zeminy, kolik by zaplnilo olympijský bazén, a zároveň udržet dokonalé rozměry výkopu s přesností na milimetr. Jeho automatizační systém, vycházející z technologie razicích štítů, z něj činí budoucnost výkopových prací 7 na Zemi i mimo ni. Silniční myčka Arctic SCV. Představte si náklaďák, který není jen čističem, ale záchranářem na kolech. Silniční myčka Arctic SCV, navržená společností EB Schmidt, je vybavena obřím 14-metrovým krychlovým nádrží s pitnou vodou, ideální pro nouzové zásobování v oblastech postižených katastrofou. Ale nejde jen o nouzový zásah. Tenhle stroj je silák, který si hravě poradí se špínou na městských ulicích. Díky dálkově ovládaným tryskám, které se přizpůsobí od jemné mlhy až po proudy o síle 1500 psi. Zvládne všechno, od sopečného popela na alpských silnicích až po odstraňování námrazy na arktických dálnicích. Evropská města na něj spoléhají při obnově historického kamenného zdiva bez jediného škrábnutí a zároveň se uvažuje o jeho nasazení v oblastech zasažených požáry, kde by mohl tvořit vodní stěny nebo neutralizovat chemické úniky. Jeho nízkotlaké čerpadlo spotřebuje o 40% méně vody než tradiční systémy, dost na naplnění 2 olympijských bazénů každý den. Testována v třeskutých -30 stupních Celsia vánicích na letišti Svalbard, nejsevernější veřejné runway na světě, Arctic SCV nikdy neustoupí a udržuje letiště dokonale čisté i v těch nejtvrdších podmínkách. Hydrodemoliční stroj Aquacutter. Seznamte se s Aquacutterem, demoličním strojem poháněným vodou, který posouvá přesnost na zcela novou úroveň. Jeho laserem naváděné senzory dokonale nastaví trysku, která vypouští proudy vody o tlaku 40 000 librách na čtvereční palec, 10krát vyšším než hasičská hadice, bez nutnosti ručních úprav. Robotické rameno nabízí kloubový pohyb v rozsahu 360 stupňů a dosah 10 metrů, což z něj dělá ideální nástroj pro demolice mostů nad hlavou, svislých stěn přehrad nebo pohyb v úzkých průmyslových potrubích, a to vše z bezpečného dálkového ovládání. Tato revoluční technologie mění způsob opravy mezistátních mostů v USA a stěn evropských jaderných reaktorů, přičemž udržuje pracovníky v bezpečné vzdálenosti od nebezpečných materiálů. Do budoucna by mohl být Aquacutter nasazen při podvodních demolicích na ropných plošinách nebo dokonce pro rozrušování lunárních hornin v rámci misí NASA. Dokáže proříznout 2 stopy betonu rychleji než pneumatické kladivo. Inspirací mu byly hlubinné hydrotermální průduchy a jeden prototyp dokonce vyřezal dokonalou repliku Michelangelova Davida z ledu, na švýcarské výstavě mimochodem. Systém PACMAT. Seznamte se se systémem PACMAT, titánem v drcení odpadu, navrženým tak, aby proměnil chaos v pořádek. Díky vyvýšené kabině s výhledem v rozsahu 360 stupňů ovládají operátoři hydraulické rameno o hmotnosti 500 kg s naprostou přesností, ideální pro nebezpečné lokality. Poháněný robustním rámem o hmotnosti 2300 kg a motorem o výkonu 58 koní, PACMAT zhutní odpad až o 90%, čímž přemění velké kontejnery na kompaktní a snadno manipulovatelné bloky. Tento silák je stálicí v tokijských centrech recyklace s nulovým odpadem i při úklidu po hurikánech na Floridě, kde zvládá trosky neuvěřitelnou rychlostí. O systém se dokonce začala zajímat i NASA pro budoucí lunární mise, kde by mohl zhutňovat lunární regolit do ochranných štítů proti radiaci. Představte si hydraulický lis, rozdrtí auto na kostku o velikosti kufru. Modelovaný podle hroší čelisti, PACMAT během testování splácnul 10 tun odpadu za méně než 15 minut. Tohle není jen stroj, který funguje. Tenhle stroj to rozjíždí s audiosystémem TrashTech, který valí heavy metal naplno. Wirtgen V250 Phi Cold Milling Machine. Seznamte se se strojem Wirtgen V250 Phi, monstrem na silnici, které si poradí s asfaltem a betonem, jako by to nic nebylo.
vybavený motorem o výkonu 779 kW a obrovskou frézovací šířkou 2,2 metru, dokáže tento studený frézovací stroj odstranit až 1200 tun materiálu za hodinu. Ať už jde o obnovu dálnic nebo přípravu městských ulic na novou vrstvu. V250 FI zvládne špinavou práci s přesností jako laser. Díky chytré automatizaci a surové síle proměňuje destrukci v technologickou operaci. Když je čas dát opotřebovaným silnicím nový začátek, Wirtgen V250 FI je první na místě. A poslední, s kým byste chtěli soutěžit. Fendt 1050 Vario Tractor. Tohle není obyčejný traktor na farmu. Tohle je Fendt 1050 Vario, zemědělský obr o výkonu 386 kW, postavený na ty nejtěžší práce v terénu. Od hluboké orby přes převoz obrovských nákladů až po práci s těžkou technikou, tenhle stroj zvládá úkoly, které by jiné traktory položily. Ale nejde jen o hrubou sílu. 1050 Vario je vybavený pokročilým systémem variabilního převodu, který dodává plynulý a efektivní výkon přesně tehdy a tam, kde je potřeba. Ať už si poradí s drsným terénem nebo optimalizuje spotřebu paliva během dlouhých dnů na poli, tenhle traktor je navržený pro výkon, přesnost a produktivitu. Ve světě moderního zemědělství není Fendt 1050 Vario jen stroj, je to revoluce na kolech. Manitowoc 21000 Crawler Crane. Seznamte se se strojem Manitowoc 21 000, obrem mezi jeřáby a titánem na pásech. S ohromující maximální nosností 1000 tun a výložníkem, který se roztahuje až do délky 105 metrů, je tento pásový jeřáb určený pro nejtěžší zdvihy na světě. Od montáže obřích mrakodrapů přes stavbu masivních mostů až po vstyčování větrných turbín, Manitowoc 20 000 hraje klíčovou roli při utváření našich panoramat a zajišťování budoucí energie. Na rozdíl od rypadel nebo buldozerů, které kopou a hrnou, je účel tohoto jeřábu jediný – přesné zvedání v obrovském měřítku. Když je třeba doslova pohnout horami, tenhle stroj se toho ujme s nepřekonatelnou silou a stabilitou. Hitachi EX8000-7. Připravte se setkat se skutečným obrem. Hitachi EX8000-7. Hydraulickým rypadlem, které si podmaňuje svět stavebnictví. S motorem o výkonu 4024 koní od MTU Rolls-Royce zvládá tento stroj obsluhovat 52 kubíkové korečky, dost velké na to, aby najednou pojali 11 pick-upů. Za jediný den přesune 500 000 metrických tun zeminy v chilském dole na měď Chuquicamata a v kanadských ropných pískách v Albertě NASA už ho zvažuje pro testy lunárního regolitu a brzy by mohl spolupracovat se solárními farmami pro saúdsko-arabské město Neom. Naplnění jeho nádrže o objemu 3278 galonů stojí neuvěřitelných $19 000. Dost na to, abyste s Priusem objeli rovník 15krát. Jeden záběr jeho korečku dokáže vypustit olympijský bazén za pouhých 50 naložení. A ten motor? Je inspirován proudovými turbínami Rolls-Royce. Opravdu, tenhle stroj je stvořený pro budoucnost. Liebherr T2 A2. Představte si těžební náklaďák, který je stejně mobilní jako obrovský. Liebherr T2A2 přepisuje definici těžebního vozidla díky modulární konstrukci, která mu umožňuje snadný transport po speciální železniční trase, tažený 2 těžkými tahači s doprovodem policie. Jeho vysokokapacitní hydraulické odpružení pohlcuje nárazy jako mechanický oblak a udrží náklad o hmotnosti 240 metrických tun stabilní i na svazích se sklonem 45 stupňů. Díky diagnostice řízené umělou inteligencí, která v reálném čase sleduje vše od zatížení motoru po vyvážení nákladu, tenhle náklaďák nejen pracuje, on předvídá. Předčí menší vozy v sibirských diamantových dolech i chilských litiových ložiscích a každý den přepraví přes 500 tun. A tím to nekončí. Zvažuje se i jeho využití při těžbě asteroidů a logistických misích v rámci Velké zelené zdi Afriky. Pneumatiky za $250 000, z nichž každá váží 5 tun, z něj dělají jedno z nejrespektovanějších vozidel na světě. Během testů položili inženýři na jeho kapotu sklenici vody během simulované sesuvové laviny a neukápla ani kapka. To je přesnost. Stark Road Drag TL7500. Připraveni vidět srovnávacího titána, který dokáže řezat zeminu s chirurgickou přesností?
Stark Road Drag TL 7500 je skutečné mistrovské dílo inženýrství. Jeho laserem řízená hydraulická radlice se přizpůsobuje v reálném čase a pohybuje se působivou rychlostí 12 km za hodinu, což je 3krát více než manuální metody. S rámem z vysokopevnostní oceli pevnější než nosníky mostů a pneumatikami vojenské třídy, které drtí skály i led, je tenhle stroj silou, se kterou se musí počítat. Ať už jde o ledovou daltonskou dálnici na Aljašce nebo silniční projekty v poušti Sahara, Stark TL 7500 si proráží cestu extrémními teplotami od -40 stupňů Celsia do 50 stupňů Celsia. Budoucnost výstavby silnic vypadá chytře, s možností integrace AI pro autonomní, chytré pracovní čety synchronizované s drony pro zarovnávání lunárního regolitu. A zmínil jsem, že jeho radlice měří 10,8 metru a je delší než plejtvák obrovský. Stark jednou přetáhl neporušený svatební dort přes hrbolaté pole jen proto, aby dokázal svou přesnost. To je neuvěřitelná přesnost. TigerCat 635H Swing Boom. Představujeme TigerCat 635H Swing Boom, lesní stroj, který se pohybuje mezi stromy jako robotický maestro. Jeho otočné rameno s rozsahem 270 stupňů umožňuje přesnost na zlomek palce, i na svazích se sklonem 45 stupňů nebo v blízkosti citlivé městské infrastruktury. Díky vyměnitelným nástavcům za provozu se 635H dokáže během pár minut proměnit ze stromopilky na nakladač klád. Ovládání s asistencí AI snižuje odpad ze dřeva o 30%, což z něj činí efektivnější a udržitelnější řešení než kdy dřív. Tahle bestie už pracuje na odstraňování stromů ohrožených požárem v blízkosti elektrických vedení v Kalifornii a při těžbě dřeva v japonských horských oblastech ohrožených zemětřesením. Zvažuje se také pro projekty zalesňování Amazonie a úklid trosek po hurikánech. Sedadlo v kabině inspirované NASA umožňuje pohodlí i při 16hodinových směnách a 635 hodin jednou odstranil 200letý dab u historického kostela, aniž by prasklo jediné vitrážové okno. To je precizní inženýrství v té nejlepší podobě. Stump Boss Ltd. Odstraňovač pařezů. Představte si stroj, který promění pařezy na piliny dřív, než stihnete mrknout. Seznamte se Stump Boss Ltd. Silákem vybaveným břity s diamantově tvrdými karbidovými hroty, které vydrží ostré 5krát déle než ocel. Tento stroj si poradí s pařezy o průměru 48 palců jako s máslem a snižuje nároky na údržbu o 40%. Díky bezdrátovému ovládání mohou operátoři drtit pařezy ze vzdálenosti více než 100 stop, což je ideální pro nebezpečné oblasti u elektrického vedení nebo nestabilní půdy. Jeho nízkoemisní motor snižuje emise CO2 o 60%, čímž se jeho ekologická stopa vyrovná 10 Priusům. Nasazený v Central Parku pro odstranění nemocných stromů bez rušení turistů a v australských požárových zónách k likvidaci hořlavých pařezů, Stump Boss Ltd. Se zvažuje i pro obnovu lesů nebo drcení regolitu na Marsu pro NASA. S Guinnessovým světovým rekordem za rozemletí 1284 pařezů za 24 hodin je tenhle stroj nezastavitelný. A zmínil jsem, že odstranil 300 let starý dub v Buckinghamském paláci, aniž by vyplašil královniny Corgi. Nie SHX 300 och Haltrec. Nie SHX 350 je jako motorová pila na steroidech. Je to bestie. Vybaven čepelí ze slitiny QT100 a kovadlinami z oceli AR 400. Řeže pařezy o tloušťce 120 cm a štípe celé stromy, jako by byly z párátek. Torzní trubka uzamkne čepel proti zátěži 50 metrických tun, čímž eliminuje průhyb, zatímco vroubkované boční desky drží kmeny silou čelisti T-rexe. Toto lesní monstrum promění jakékoliv rypadlo během několika sekund na stroj pro demolici pařezů. Ať už jde o odklízení sekvojí vyvrácených hurikánem v oblasti Tichomoří nebo likvidaci starých kořenů pod německými dálnicemi, Nie SHX 350 si se vším poradí. Inženýři ho dokonce testují pro vrtáky na těžbu asteroidů a odstraňování invazivních mangrovů z korálových útesů. Jeho zuby dokážou vypáčit kapotu auta a má takovou sílu, že inženýři z NIE při virálním kaskadérském kousku rozštípli 10metrový žulový balvan. Dřevorubci mu přezdívají decimátor.
a tenhle nástroj je stvořen k ničení. Ripsaw F4. Ripsaw F4 není jen tank, je to luxusní tank, který křičí apokalyptický šik, poháněný turbodýselem Duramax o výkonu 800 koní. Tohle 2700 kg monstrum se řítí přes balvany, bahno a sníh rychlostí 97 km za hodinu rychleji než Ford Mustang GT. S odpružením s dráhou 56 cm a poloměrem otáčení 2,4 metru se otáčí jako rally auto a snese nárazy, které by zničily Jeep. Uvnitř najdete vyhřívaná kožená sedadla, dvojité dotykové obrazovky a termokameru FLIR. Protože proč si nedopřát trochu luxusu i v divočině? Používaný blízkovýchodními králi pro tankové výlety po pouštních dunách i americkou pohraniční hlídkou v Sonorské poušti, Ripsaw F4 je připravený na cokoliv. Prototypy autonomní verze jsou už ve vývoji pro výzkum v Arktidě a evakuace VIP osob z válečných zón. Zdolá svahy o sklonu 45 stupňů s točivým momentem 2000 Nm, který se vyrovná tahačům Peterbilt. A při ceně $900 000 není divu, že si tenhle tank zahrál v hudebním videu Kanyeho Westa jako ultimátní blištivý apokalyptický stroj. Panther Series 2. Pokud jde o těžký transport, Panther Series 2 mění pravidla hry. Tento přizpůsobivý přívěs dokáže upravit výšku své plošiny od 20 cm do 1 metru pouhým stisknutím tlačítka. A to díky dálkově ovládanému hydraulickému systému. Ať už se plíží pod nízkými mosty nebo stabilizuje na prudkých svazích, Panther Series 2 je připraven na cokoliv. Samovyvažovací modulární plošina přerozděluje náklady o hmotnosti přes 100 tun, což odpovídá váze 70 SUV, aby se předešlo přetížení náprav a prodloužila se životnost tahačů. Od přepravy lopatek větrných turbín přes evropské horské průsmyky až po přesun obřích těžebních náklaďáků v australském vnitrozemí, tenhle přívěs zvládá nemožné. Byl dokonce použit NASA při simulacích přepravy vozítek na Mars a plánuje se jeho využití pro autonomní silniční vlaky převážející moduly mrakodrapů. Jeden exemplář jednou převezl transformátor o hmotnosti 1200 metrických tun pro jadernou elektrárnu. Nenápadně se v noci sunul po vedlejších silnicích. To se dá nazvat pořádná váhová liga. Duker Outrigger. Duker Outrigger je jako silniční chobotnice s bezkonkurenční přesností a obratností. Vybaven 2 rameny dlouhými 10,3 metru se otáčí o 180 stupňů, aby sekal, stříhal nebo zametal obě strany dálnice, aniž by se musel náklaďák pohnout. Ovládán ergonomickým dálkovým ovladačem inspirovaným herními joysticky, je tento stroj stejně snadný na obsluhu jako účinný. Rychlovýměnné nástavce, sekačky, nůžky, kartáče a hydraulické stabilizátory s automatickým vyrovnáváním z něj dělají ideálního pomocníka na útesech, ve strouhách nebo na nestabilních svazích. Držuje svodidla na německé dálnici Autobahn a silnice u fjordů v Norsku, kde dosáhne až přes srázy na úpravu vegetace. Brzy by mu integrace AI mohla umožnit autonomní práci v oblastech zasažených tornády nebo při čištění krajnic od trosek. Ramena, delší než Vorvaň obrovský, jednou ořezávala živý model Eiffelovy věže na výstavě v Paříži. A díky stabilizátorům, které se vyrovnají i na svahu o sklonu 30 stupňů, je to ultimátní zázrak pro víceúlohové použití. Tigercat 700G Series. Tigercat 700G série není jen lesní stroj. Je to zelený obr, který spojuje ekologické smýšlení se surovou silou. Jeho hydraulický systém EHSIR zachycuje gravitační energii při spouštění ramene, přeměňuje ji na hydraulickou sílu a snižuje spotřebu paliva o 25%. Mezitím hlavice s laserovým naváděním řeže dřevo s milimetrovou přesností i na nejstrmějších svazích se sklonem 45 stupňů, takže každý řez působí jako chirurgický zásah. Vyměnitelné nástavce za provozu, harvestery, čelní nakladače klád, z něj dělají multifunkční bestii, schopnou prořezávat lesy nebo nakládat klády přímo na místě. Pravidelně nasazovaný v pralesích Britské Kolumbie i na severských rašeliništích pomáhá chránit citlivé ekosystémy a zároveň kácí stromy neuvěřitelnou rychlostí. Integrace umělé inteligence by mohla tento stroj proměnit v součást budoucnosti autonomního zalesňování nebo zásahu po požárech.
Systém EHSR denně zachytí tolik energie, že by dokázal napájet 20 domácností a Tigercat ho jednou využil k odstranění stromu obepínajícího historickou dělovou kouli, aniž by došlo k výbuchu. To je přesnost. Plovoucí mulčovač Trom 8. Když si představíte stroj, který se směje bažinám, vánicím a drsnému terénu, vybaví se vám plovoucí mulčovač Trom 8. Tento chameleon dobývající terén přechází plynule mezi úkoly díky samočinnému hydraulickému systému, který se mění z 200 litrů za minutu na ohromujících 350 atmosfér, více než 5000 PS, aby drtil pařezy nebo mulčoval husté lesy bez námahy. Zpevněný podvozek s nízkým tlakem, lehčí než otisk losího kopyta, mu umožňuje hladce klouzat po permafrostu, suťových svazích nebo močálovité půdě. Modulární výměny z něj dělají švýcarský armádní nůž pro práce v odlehlých oblastech, schopný pročišťovat trasy pro rozšíření transaljašského ropovodu nebo vedení v severských boreálních lesích, a to i při teplotách minus 40 stupňů Celsia a roj komárů. Zvažuje se dokonce pro obnovu Amazonie nebo testy terraformace na Marsu. Jeho tlak 350 atmosfér se vyrovná hloubkám Mariánského příkopu a Trom 8 jednou vyčistil 80-kilometrový požárový pás za 48 hodin. Inženýři testovali jeho schopnost plavby jízdou po vodní posteli bez potopení, tak tomu se říká sebevědomí. Komatsu 960E. Komatsu 960E je důlní sklápěč, který je stejně chytrý jako výkonný. Poháněný dieselovým motorem o výkonu 3500 koní v kombinaci s elektrickým pohonem poskytuje optimální točivý moment a úsporu paliva, zatímco inteligentní retardér zajišťuje sjezdy rychlostí 64 km za hodinu po 10% svazích bez přehřívání brzd. Tento silák přepravuje náklady o hmotnosti 360 tun, zhruba 240 aut, do prudkých stoupání v chilské poušti Atacama a australském vnitrozemí. Probíhají testy prototypů pro autonomní konvojové systémy, které z něj dělají klíčového hráče budoucích těžebních operací, řízených umělou inteligencí. Přeprava jediné jednotky vyžaduje více než 40 nákladních vozidel a znovu smontování trvá celých 72 hodin. Po více než 100 000 provozních hodinách, tedy 11 letech nepřetržitého provozu, si vůz stále vystačí pouze s plánovanou údržbou. Filtrační systém vzduchu v kabině je natolik pokročilý, že operátoři přísahají, že je vzduch čistší než v nemocnici, a to i přes okolní prašné doly. Caterpillar 797F. Caterpillar 797F není jen těžební náklaďák, je to mechanický zázrak navržený pro výdrž. Poháněn motorem o výkonu 4000 koní, tento vůz převáží náklad o hmotnosti 400 krátkých tun, tedy 363 metrických tun, což z něj dělá náklaďák s nejvyšší kapacitou svého druhu. Jeho konstrukce je plně servisovatelná, což umožňuje výměnu všech hlavních komponentů, kromě rámu, a zajišťuje tak životnost 20 let i v těch nejtvrdších podmínkách, ať už v kanadských ropných pískách nebo šilských měděných dolech. 797 stupňů Fahrenheita je páteří těchto odvětví a převáží náklady v hodnotě přes $500 000 každý. Společnost Caterpillar dokonce vyvíjí prototypy s vodíkovými palivovými články na základě této konstrukce, aby byl vůz ještě ekologičtější. Každá z jeho 4metrových pneumatik stojí přes $60 000 a celá sada je dražší než luxusní dům. Navzdory své obří velikosti nabízí pokročilý systém odpružení překvapivě hladkou jízdu a operátoři po 12hodinových směnách hlásí menší únavu než mnozí řidiči při cestě do práce. Liebherr Neun 800 G6. Na vrcholu našeho žebříčku stojí Liebherr 9800 G6, stroj, který posouvá hranice možného. Jako nejsilnější hydraulická lopata na světě nabízí jeho elektrická verze dechberoucí výkon 4560 koňských sil a dokáže zvednout 83 metrických tun, tedy přes 50 aut na jednu naložení. Dvojitý motorový systém zajišťuje nepřerušený provoz, i když jeden motor selže, což je klíčové v odlehlých těžebních lokalitách. Model 9800 G6 přesune více než 25 000 metrických tun denně v kanadských ropných pískách, chilských měděných dolech a australských nalezištích železné rudy.
Elektrická verze snižuje náklady na palivo o 40% ve srovnání s dieselem, což zničení ekologického obra. Dokonce je zkoumána pro těžbu asteroidů, protože její poměr výkonu k hmotnosti a spolehlivost ji předurčují k vesmírnému průzkumu. Palivová nádrž o objemu 17 500 litrů pojme dost na to, aby pick-up běžel 25 let. Montáž vyžaduje jeřáb o kapacitě 1000 metrických tun a její systém tlumení vibrací je tak účinný, že během provozu dokážou operátoři udržet na hraně postavenou minci. To je precizní inženýrství v té nejčistší podobě. A to je vše. Stroje, které přepisují hranice možného. Od obřích těžebních nákladáků po ekologické lesní technologie tito titáni razí cestu budoucnosti. Zůstaňte naladěni na další dechberoucí inovace a pamatujte, další velký krok může být právě váš. Díky, že jste se dívali.